Lidi, já jsem teď přišel domů, jenom takové video dělám, protože mám tu Sprite, takže uděláme Sprite Challenge, stará challenge extrémně moc. Zkusíme si to, jestli negrgnu. Teď jsem přišel domů z tréninku, mám tu jídlo tak jsem si rovnou koupil samozřejmě Sprite a jdeme to zkusit. Nejdříve to musím samozřejmě otevřít. Dobré. To je studený, já nemám rád studené pití. Ne, nejdu. Já jsem Tadik. A to je tady. A mě už nechce grknout, protože tu mám miliardu bublinek. Já vlastně piju jenom bublinky. To je voda, bublinky a trošku to... Ne, já nemůžu. To je Tadik. Tadik to je tu. Ne, já to nevypiju. Já už piju 2 minuty. Chce se mi brutálně grgnout. A čumte? Nic, nemám vypité. Chce se mi už. Ne, já nemůžu, ne. Já to nevypiju, já už to točím 3 minuty. Nebudu mluvit. Ne, to nejde vydržet. Čumte, já to mám tu. Promiňte, že grgám, ale to nejde. Mě teď extrémně bolí tady, prostě jak mám píliho, tak to bolí, to nejde vypít ani. Já nemám rád studené, takže to je nevýhoda. Lidi, já nesnáším studené. Prostě, když si na to šáhnete, tady máte, že můžu ani malou, ty vole. Něco prostě netoutruje. To není možný a já tu mám ještě připravený Big Shock. Jo, že jsem chtěl ještě Big Shock vypít. Ne, já to nevypiju. Zkuste si to sami, když tak. Kdyby něco, já tady mám úpar. Mám úpar. To si nevšimejte, jo? To není důležitý, to je můj problém.
To tu úplně pálí. Ne. Já to zkusím vypít. Ale to nejde. Jak to můžou? Podívejte se na Ogiho. On to vypil celé a 10 asi sekund si negrgl a potom úplně... to nebylo možné. Já teď sleduju jeho video Čech, Mr. Beast video bylo fake rozhovor a má takový rozhovor s jedním s týpkem teď, ale to je jedno. Já moc to ukážu. To nejde vypít. On nejde. Vypil jsem to dobrý. Fuj, já se malou z toho pobl. Si to zkuste sami, pošlete mi video, to nejde vypít. To ani není označený. Takže lidi z tohoto videa to bude všechno a čau a pošlete mi to.